Come on, boys, boys. Mi da onde que é, bicho? Já nem tu não pô, bicho. A zaspívej nám tu, jak zpíval jsme vlastně. Ne, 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 dělej, vole, dumky žálky, vole, pojď. Není po desáté, nebudu zpívat. Tak, přátelé, omlouvám se. Dej to. Neříkám, že video nebude, bude, ale dnes ne. Kdy? Česká stolička. Jo, tady má zák, no. Miro, co ty? Tady myslím, že šéfkuchář. Kas nebo blomba? Šéfkuchaře. Milionář, šéfkuchář. Řekni, kolik máš milionů na konci. Hele, zabíjáš, vole. Na konci. Jaj. Hej, zabíjáš. Kulibavka. Kulibavko. Zabíjáky, co nám řekneš? Cože? Ale tady říká pesko. Zabíjáku. Tak je skované, vole. Jsi takhle plaché? On je plaché, vole. Je kapustňák, vole. Víš co, ty pojebanej šifle, vole, co je vůbec potom, vole? Chceš něco nebo co? Je kapustňák, vole. Co je cibíz, vole? Jak ti mám říkat, vole, ušáku pojebanej? Pojď. Jdem? Ještě. Ještě? Co ještě? Ještě něco řekni. Co jsi šer, vole? Tak nějak balíš ty oči. Co tě je potom? To musí každý člověk umět sám, ne? A proč jsi měl 7 jeden čas? 7 milenek, pedo. Jsem to uměl. Uměl jsi to? A jak? No. Vysvětli mě proč? Úplně jednoduše. Jak? Tak víš co, já jsem to střídal, vole, toto dělal jsem tam. Fakt? No jasně, kočky, vole, se mě to líbily, vole, sami řekli, vole. Denně na sebe čistila jsem jenom dál a papalala. Houby, ty jsi jim dal číslo a pak se osouložil? No a pak se ozvali sami, ne? Ty brdě, jsi dobrý, vole. Tak umíš to, vole, no. Ty jsi žádný nenavolal, jo? Které by jako zavolal, když jsem na něm nedostal číslo, vole. Tak jsi měl číslo, taky ne. No to nebudu říkat, já těm holkám dávám číslo, ale když jsem mě ozve, tak se mě ozve, když jsem mě neozve, tak má a pak jako s nima souložíš. Takže ona má smě, nebo ty máš a soulož proběhne? Já jsem dál. A jestli se ozve nebo neozve, tak to záleží jak na těch. Kapusťák. A soulož proběhne vždycky, jo? To činí dobře nebo co, jako? Vidělej se kocorkom, vole.